Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 48. dílu ze Skyrimu Special Edition. Minulý 47. díl byl poslední díl, který jsem měl přetočený, takže jsem měl bezmála 10 dílů přetočeno. No a teďkon, já jsem mezi tím, co vycházeli v pohodě videa, tak já jsem byl nachcípaný. Takže máte tak nějak kliku, že mě to přešlo, že jsem měl dost přetočeno dopředu. No a my jsme minule skončili tady na našem pozemku. Tady jsme si vykutali nějaký ten jíl, ono nám to rovnou dalo 4000. Já jsem to tady dal do bedny. A no, máme 4030, hezký. No a dneska se budeme zabývat tady stavbou našeho obydlí. Ale jen tak ještě na úvod. Lidi, pokud chcete, já nevím, měl jsem komentář, že... kde jsem sebral češtinu. Koukejte se sakra do těch popisků videí, když už jako... A když se ptáte jako na mody, tak taky. Jo, teďkon taky jsem aktualizoval mody, takže se podívejte do popisku. Je tam jeden mod, který je na Khajiit holku, jako dítě, která je tady v této chatrči. Jinak tady mám úkol, koukám. No a potom, až pojeme na zloděje, tak tam je taky Khajiitka a ona... To už není jako dítě, to je jako, že je follower a můžete si ji pak vzít. Takže to je jakoby moje budoucí manželka ve Skyrimu. Tak a my jdeme teda tak nějak stavět. Asi. Chtěl bych postavit dům, potom... tam máme samotu, tam jsem ještě Zemana nedělal, takže... se pokusíme, kde máme vlastně všude Zemana. Bílej průsmyk, to je jasný. Riften... Jo, větrný žleb máme připravený, tam je to až ještě na dlouho jinak. Mortal, a to je tak nějak všechno, zatím máme tři, takže nám zbývá ještě Markart, Farklad, Samota a Jitřenka. No, já bych to možná říznul tak, že bychom nedělali jakoby všechny Zemany najednou, necháme si něco pozdějiš. Tím pádem já bych dneska postavil barák. A pak bych se vydal na zloděje v příštím díle třeba. Takže, jdeme se podívat, co potřebujeme. Na základy domu potřebujeme dříví a opracovaný kámen. Opracovaný kámen jsem tady viděl, dej mi všechen, takže udělej mi základy. Použij truhlářský pong a začni budovat základ domu uloženo. Jo, takže tohle je základ našeho domu. Bezva. Teď by to chtěl prej pilíře. Co to dřevo? Hromada klád. Jak si sem dám další potom? Nosníky. Potřebuju hřebíky. Aha. Takže potřebujeme různý, ne, stavební materiál, hřebíky, 10 hřebíků, ano. Tak, tohle je fakt poprvé, co to tady dělám. Nosníky, teďkon, 8 hřebíků a jíl. Hezky, takže dej mi, jíl mi dej všechen. A víš co, dej mi i tohleto. Dej mi všechno z té truhly, fajn. Teďkom potřebujeme zase stavební materiál, tak si uděláme těch hřebíků asi víc. Tak. Teďkon stěny. Dobře, dáme tam stěny. Podlaha a střešní krovy. Opracovaný kámen, dobře. A střešní krovy, dobře. Střecha, hřebíky, nařezané dříví, dobře. Dveře, potřebuju zámek a dvakrát závěs a železní kování. Dobrá. No, už to vypadá hezky. Krát mám toho jílu strašně moc. Takže potřebuju zámek, závěs a železní kování. Dobře. Nechci tu knihu, chci ten pong. Ano. Hezky, a teď už si tam můžeme dát... Rybářská líheň, slévárna, železný kování je docela dost potřeba, výběh, zahrada, zbrojířský pong, ano. Takže teď potřebujeme hodně dříví a, očkej, železný kování dvakrát.
Stavební materiál, železné kování. Jo, ale potřebuji ingoty ještě. Dobrá, tak moment, tady si dáme ten jíl. Mě tak trošku zatěžuje. Rýsovací prkno. Domek, jo takhle, odstranit pong, ne, hlavní síň. Momentum, co to teďkon jakože dělám, to jsem teďkon udělal, tohle mám teď. Tady mám výběh, to je hezké, tady budu moct mít asi koně. Tady máme zahradu, Když vlezem dovnitř, tak to tady je pěkně pustý. Truhlářský pong. Jo, jasně. Aha. No až takhle. To je zaujímavé, to je velmi zaujímavé. Svícny. Ohniště. To si tady uděláme. Tohle taky. Truhla, v který nic není. Je zajímavý. Dobře, já budu potřebovat asi hodně. Počkej. To je jeden kousek domů zatím. Dříví to vůbec není, ale nevím, jak ho získat zase. Pong můžu odstranit, to nechci, ale hlavní síň. Vyrobit, ano. Moment. Co jsem teďkon udělal? Jasně. Další část baráku. Chápu. Takže tady tím ponkem, ale ještě se mi hejbe odsaz. Dům, různé, jasně. Hlavní síň, dveře. Nařezané dříví, zámek, závěs, hřebíky. Jak si mám tady získat znovu to dříví? Zkusíme se podívat na pilu. Jestli mi to tam nějak nedodají. A vyzkoušíme, o co vlastně jde. Momentum. Momentum, hele, on tady je kovář někde. Jsem se za ním ještě nestavil. On má tu mimo jiné slivárnu, ale... Já nemám žádnou rudu ani ingotí. Alvin? OK. Skočíme na pilu. Jestli nemůžu získat dřevo vlej z pily od někoho. No počkej, od Jarla asi ne. Uvidíme. Od někoho tady z pily. Oni budou chrápat určitě, počkej, kolik je? Odpoledne, no je půlnoc. Nechrápou, jo. Ne, nestratil jsem se, potřebuji s tebou mluvit. Ne, tak to nic. Uvidíme. Já teďkon vypadnu do bílého průsmyku. Vykoupím tak trošku kovářku. Nechám si tam, udělám si tam tu. No, slévárnu. No, uvidíme. Je tady holka. Potřebuji s tebou pokecat. Dobrý, já potřebuji různý. Ocelové, klidně. Železnou rudu, všechnu. A to je asi tak všechno. Kolik máme? Dopoledne teprve. Tak, otvíráš už. Čekáme ještě hodinku. No tak, on ještě neotevřel. Počkej, nemáš náhodou jinou nabídku teďkon? Ne. To víš, že se podívám dovnitř. Ale nechci, abys tam šla se mnou. Protože on tady by pak měl stejnou nabídku jak ty.
Takže železnej, tamhle beru. A celák taky beru. No. Tak, teď se portneme zase domů. Do prvního domu. Domů do domu. Tak. A tady mám špalek na štípání. No jo, ale... Moment. Já chci... Jo, počkej. Jíl a železné kování. Stavební materiál, železné kování. Udělám si nějaký do foroty. Proč toho jílu mám 4000 a ne... Vlastně ho tolik nepotřebuju. Slévárna, ano. Stáje, potřebuju dříví a hřebíky. Hřebíky a dříví. A dříví na tohleto. Děláme si nějaký hřebíky teda. Počkej, tady vrátíme ten... jíl. Jak se... Kde se žernu dříví? Tady předpokládám, že tohle to asi není. To je dřevo na podpal a já potřebuju nasekaný dříví. No. Jen tak vyzkouším, jo? Ale myslím, že to není vončo. No jasně, že ne. Já si myslím, že to je potřeba... Hele, dáme vzadu až kovárna, jo? No dobrý, ale mám tady komplet kovárnu. Hele, co pak je tady? Kamenolom, bezva. Takže kameny nebudou problém. 4000 šutrů, výborně, no. Tak teďko nejenom kde sebrat dříví. Takže šutry jsou v pohodě, ty si můžu dát do bedny. Sice než do té bedny dojdu, tak to bude trvat týden, ale... nevadí, uděláme střih. Ještě pár kroků a jsme v truhle. Takže různý kámen. A pak máme kámen. Počkej, něco to najdu jednoduše, když tam bude u toho 4000, tak jsem to našel. Tady. Bezva. Takže ještě nějaký to dřevo by tady poblíž mohlo být, ne? Když tady byl jíl. Co to dříví, co bych mohl posekat stromy? Jo, a teď si tak nějak mi došlo, že teď jsem nemusel jít pěšky, ale stačilo si vyvolat arvaka, že jo? Koně, abych byl rychlejší u toho. Bezva. Počkej, takže teď mi to nic nedá. Slévárna, to je super, že ji můžu použít, ale... Jak seženu dříví? Na to jsem tak jako jaksi nepřišel. Teď mám 20 dříví a ono je rychle pryč. Já zkusím ještě jednou tu pilu. Nejbližší je tady. Jo, jo. Jinak pokud byste slyšeli nějaký hučení, takhle v těch chvilkách ticha. Počkej, já potřebuji aspoň DN. Tak jsem si pořídil nový chlazení na procesor, je vodní, ale jsou tam ventilátory. A je to trošku hlučnější než moje původní chlazení, ale jinak je to v cajku. Ono teda hodně dělal problém větrák, který je jenom v bedně, mu mil na kilo, na 100%, tak jsem ho stáhnul na 40%, protože by akorát odešlo rychleji ložisko a to nepotřebuji. Tak, co pak tady? Co pak to dříví? Co to tam šlo? Jo, to je vysoká, to je dobrý sop. Hromada dřeva, použít to je fajn, ale... No, to je super. Tohle to bych potřeboval. Tady ta hromada se nedá nějak to ukrást. Dobrý, než se to neřeže, tak tady... Prodám palivové dříví, hele.
dva kousky a pět za jeden. To je fakt super. Hele, já bych rád jako dříví, kde ho mám koupit, kde ho mám sehnat. No hele, to jsem si teď použít. V tuto chvíli nemůžeš naložit další kmen. No a co? Dobře, tak já si myslím, že tady jsme tak trošku na tom špatně. A jakože s domečkem jsme tak nějak pohnuli, ale ne moc daleko, protože já nevím, jak získat další dřevo. Takže mi když tak na komentářů napište, jak získat další dřevo pro stavbu, nebo pokud budu potřebovat hodně rychle, tak si to asi najdu na internetu, ale aktuálně nevím. Moment, zkusíme něco vevnitř. Jestli můžu postavit. Na to budu potřeba taky dříví, že jo? No, máme maso. No, na to je všechno potřeba dříví. Police, exteriér, různé. Kozí rohy. Ty se dají koupit. Takže domeček jsme si postavili takový pidi. Vlastně úplně anicovatý. Ale tak počkat, moment. Ještě bych to tady tak trošku možná jako lehce okolo dokolo prozkoumal. Protože a jelikož tamhle liška. Když tady vlastně byl ten jíl a byl tam i ten shooter, tak je dost pravděpodobný, že by tady v okolí mohlo být něco jako dříví. Nevím, jestli se mám třeba počkat pár dní, nebo... Tam do někdo je. Doufám, že mi to tady nechce vykrást. Co se jí začpane? Hele, tady další jíl. Další šutr. To je super. Valdimar, co seš? Jo, to je můj ten. Jasně. Huskar. Tak to je v pohodě, ten je můj. Ale kde mám to dříví? Tady asi ne. No. Víme o tom, že tady máme další jíl a kamenolom. Super věc. Já udělám asi další střicha, já se podívám normálně na ten internet, kde sehnat to dříví, protože dá jinak já bych se chtěl k těm zlodějům podívat, když už tak až příště, protože dneska bych chtěl stavět. No, tak jsem nebyl ani za kamerou, ani minutu v podstatě. Tak nějak mi došlo, že tady mám vlastně tu knížku, že jo? A tady vpravo, na té pravé stránce se píše vlastně většina staveníš má snadný přístup k přinejmenším ke zdroji jílu a kamene, to víme. Co se týče řeziva, bude každý majitel pily rád, že vám bude moc prodat a doručit dřeva, kolik budete potřebovat. Jo, hřebíky a tohle to je v pohodě, ale... No, takže musíme na pilu, to jsem uvažoval správně, jenom jsme asi nemluvili s tím pravým majitelem. To bude ta ženská v tomhle případě, protože ten chlap nám nic moc jakože nechtěl prodat. Takže já potřebuju dřevo z pily, což jako by byl takový logický předpoklad, ale netušil jsem, jak to konkrétně funguje. Což nevím furt, protože jsem se jenom tak nějak podíval jenom do té knížky a nevím... Jakoby koho se jak ptát, ale zkusíme se tamhle vpravo zeptat panáka. Japa to vypadá. A je to tady, hele. Chci koupit nějaké dveřevo. Vezmu si... Můžu si to dříví nasřezat osobně? Aha. Nařezené dříví 20. Počkej, já si to můžu nařezat sám, co on říkal. No nevadí. Jdeme
Jsem a jdeme pokračovat se stavbou. Protože dříví jsem sehnal a mělo by ho být 40, když už teda. Jo, jasně, dobrý, super, takže to jsme tak nějak zmákli. 40 dříví, bezvadné. To dříví s tím nebude takový. Opracovaný kámen, různé stáje, pojď. Opracovaný kámen budu potřebovat. Dobře, tak si vezmeme všechno. Tak. Hlavní síň. Potřebuju zámek a dva závěsy. Zámek. Dva závěsy. Tak, hlavní dveře. Počkej, mám se mi to tady nějak, jo, už máme i to a to. Síň, hlavní dveře, ano, základy, ano, podlahu, ano, hřebíky, dobrý, uděláme si nějaký do foroty. Budu potřeba pak železo ještě. Tak, nosníky, jo, stěny, nařezané dříví, a hřebíky, dobře. Takže už to roste. Různé. Jo. A kameny. Tak, budu potřebovat dříví, mám jen dva. Hezky, hezky, hezky. No to je hezké. Bude vypadat pěkně. Ty jo, se kompletně pak vybaví. Jo, tady se to pak propojí, jasně. Ukaž, jak to vypadá tady kovadlina. Teda kovadlina. Tady moje to. To vypadá dobře. Kolik mám peněz? Ty vado, potřeboval bych potom zvýšit nějaký prašulky. Víme, že už při příštím stavení dalšího baráku, což taky plánuju, tak budu potřebovat dost. Jo, mám 15 tisíc, to je v cajku. Ale chtěl by to vydělat 100 tisíc, to se vydělá u zlodějů snad. A u zlodějů budu dlouho asi. Já bych chtěl totiž získat ten achievement navrátit cechu ztracenou slávu. A ten achievement není úplně krátký. Jasně. Dobře, ještě koupíme. Dobrý, měl bych jich tam mít z toho. Schválně. Zase ten vodcas, tyjo. On říkal, že si to můžu nařezat sám. Jo, takže to tam prdnu. Tam jsem, tam mi zůstaly asi 4 nebo 3. Ty varo, kdybych tohle to měl dělat jako jenom takhle. Tak to bych se z toho asi zvencnul. Bych se načekal. By byl teda let's play jenom z pily, pak by byl let's play jenom z toho, jak to tam dopravit, což sám nevím, jak se tam dopravuje. Samo se to tam nějak ukazuje, že ano. Kdyby stačilo jenom přijít k té hromadě dřeva. Jinak ten Neil, že mi to tam dává 4000, tak to je tím, nemůžeš naložit další kmen. Proč? Nemůžu, protože jsem zase někde úplně jinde. Dobrý, nevadí, jdeme zpátky k baráku. Já už nevím, co jsem se mluvil teďko, ne? Je, hele, stáje mi vyrostly přímo tady a já jsem si jich nevšiml. No nevá, hezký. Co ty mi tady obcházíš, jak? Bůh ví co. Dobře, vezmeme zase všechno a jdeme na to. Jo, ten. Já budu potřebovat zase... Moment. Hřebíky. Že mi to dává...
To jsem chtěl říct, že mi to dává 4000 jílů. To je tím modem, jak to vytěží najednou, no. Tak, střecha, potřebuju zase hřebíky. Dobře, víš co, jako ze všeho, co mám. Stejně mám ještě nějaký s sebou ty rudy. Tak uděláme střechu, ano. Sklep? No ano. A takže teďko máme komplet, jo? Co se venku týče. Máme tam jíl, jsme přetížený trošičku moc. Tak. Teďkon máme teda hlavní halu. Pěkný, pěkný. Já si jenom dodělám tady nějaké ty rudý železný ingotí. Na pár řebiků. Tak a teďkon se to dá ještě rozšířit ten barák. Pokud jim. A podíváme se dovnitř. Větrná hůrka. Tak, nice, sklep. Jasně, ty varu, ten sklep je velký. To je fajn. Jasně, ono v každé místnosti je tenhle pong, který se pak dá odstranit. A já díky tomu, a oh, hele, truhly, trezor, nábytek. Jasně. Figuríny, opracovaný kámen bude potřeba, to je v pohodě. Police, různé věci, jasně, kožilský rám. Hezký, hezký. Jasně, tady taky, že jo. Já myslím, že jakoby jeden barák udělám takhle na video. Nevím, jestli ho budu vybavovat teďkon, ale... No to je v podstatě furt dokola. Ale... Když bych udělal jeden barák na video a další, co bych si dělal, tak bych si dělal už za kamerou. Jasně, tady můžu dát nějaký věcičky úplně... Jo. Dobrý, tak tady zatím nic nechci. Podíváme se, ono totiž, aspoň bychom mohli splnit ten achievement, 3 křídla baráku postavit. Domek, odstraň pong. Přestavět domek na předsíň. To. Severní křídlo skladí, jasně, alchymistická laborka, skladiště, trofejní pokoj. Tam dáme trofejní pokoj. Teďkon. Knihovna, kuchyň, zbrojnice, ležnice, počkej, tak tam dáme zbrojnici, skleník, červenická věž, ložnice, ano. Přístavba, počkej. Počkej, kolik toho můžu mít? Hlavní síň, počkej, přestavět domek na předsíň, to je jako odstranit to zase. Pak ty ponky se dají odstranit, to chápu. Počkej, co všechno je potřeba? Dům, ložnice, dveře, počkej, momentum. Momentum, mám tady přistavený nějaký ty věci. Ne, není tady ukázaný nic. Jo, moment, to si mám asi vybrat jakoby vždycky jednu část. A na tý se bude pracovat. Pravděpodobně. Takže... Severní trofejní pokoj. Ano, vyrobit. Severní křídlo. Jo, trofejní pokoj, dveře, takže potřebuju. Dvě kování, dva zámky a 4 závěsy. Dvě kování, 4 závěsy a zámek. Jeden nebo dva.
vidíme. Dva. A bude tam potřeba hromada hřebíku zase. Jo, kovářství se zvyšuje, to je fajn, děkuju. Jo, a díky lexikonu, tomu úkolu s lexikonem, jsme získali starověk, nějaký ty, to jsme získali starodáv, nějaký ty prastaré vědomosti a dává nám to 25% bonus, pokud bych nosil trpazličí zbroj. A kovářský dovednosti se zlepšují o 15% rychleji. Takže dveře. Potřebujeme zase šutry. Základy. Nosníky. Podlaha. Stěny. Střecha. Nebo to, střecha. A je to. Takže to by tam bylo. Teď uděláme teda ložnici. Zase. Tři zámky, šest závěsů a tři železný kování. To si děláte srandu, ne? Já na to nemám matroš. Potřebuju hromadu, strašnou hromadu železných ingotů. Takže, jdeme to všechno poskupovat. You're someone who can get looking to protect yourself or deal some damage. Tak. Don't forget to check inside the shop if you need anything. Jo, neboj, kouknu se taky dovnitř. Tak. Já už nemůžu hejbat se. Já už nemoc hejbat. Dobrý, jo, to v pohodě. To bude v pohodě. Uhni. Já si udělám totiž rovnou ty zámky a kování tady. Oni by se to mělo zjet. Železný kování. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Udělám si něco do foroty. Aha, tady je potřeba korundovej na zámky. Ty vole, co tady děláš, pane stráž? Korundiák. Je mi všecko. Tak, mám nějaký kůže nebo něco? Potřebuji odlehčit. Takže není zbroje. Boty. Nátepníky. Šperky. Třeba. Třeba. Tak. Tady z toho už nic neudělám asi, ale stavební materiál ještě můžu udělat dost. Dobře, hele, potřebuju ti něco prodat. Jo, oblečení za chvilku změním, ale... Počkej, balzamovací nástroj, to si nech. Co ti můžu prodat tady z těch věcí? Nic moc. Aha, aha, proč já mám u sebe ebenitový kladivo? Ebenitový meč. Kde jsem to sebral? Meč, hele, tohle mám. Já jsem tady tak trošku skleněný meč neprodal. Kde jsem to sakra nabral? No jo, tak já jsem teď Skyrim chvilku nehrál, když jsem byl nachcípaný. Tak už si nepamatuju, kde jsem to nabral všechno. Tak.
Somebody help? Co tam blbneš? Co tady děláš hovadiny? Jsi nalákal? Ty něco udělej s nima. Ty seš tady o to, abys mi to tady hlídal. Jantare. Jo, tamhle je ta přístavba. Very nice, beautiful. Takže uděláme dveře. Tak, potřebuji zase tu hromadu toho bordelu. Tak, základy. Tohle. Všechno. To je asi všechno. OK, takže to máme ložnici. A teďkon... Co tam teda všechno? Dobrý. Takže teďkon uděláme zbrojnici. Kuchyň. Počkej, já bych se potřeboval podívat dovnitř. To zase musím odstranit ten jíl. A ty šutry. Se chci kouknout do té ložnice, protože... Jestli tam bude i dětský pokoj. Jako výbava je prázdná. Jo, takhle, ono to je větší. No. Tady to asi počítá s tím, že by to byl dětský pokoj. Ty vada, tohle je docela malý na to, že to tady má být. No, tak ono potom si tady dám, já nevím, nějaký ty figuríny. Ale jo, to bude akorát. Tady se dají figuríny. Jo. Nábytek police různé. Hlava, počkej. Vitrína a police, vysoký regál. Jo, pozor! Ono to je takhle. Podstavec na trofej? Počkej, jak je to myšlený? Jestli tady dám jako... Mě dej o to, já bych tady chtěl dát ty panáky totiž. Na zbraně a tak. Dobře, tak to udělám jinak. Tady ten zadek se možná předělá na něco jiného. A... Jestli to půjde teda. A... Protože ta zbrojnice bude asi to, co jsem chtěl spíš. Odstranit hlavní síň, odstranit... Ne. Jasně, mi teďko jde jenom pravá strana. Tak to tam dáme kuchyň nebo zbrojnici. Tam mi zase dej. Závěsy a kování zase. By mělo stačit. Dveře máme, základy máme, tohle máme. A máme achievement, architekt. Je to tam, postav 3. Jo. Tak to tam je. Přestavět domek na předsíň. Jo, počkej. To jsem. Ne. Hlavní síň, ložnice, předsíň, sklep, trofejní pokoj, zbrojnice. To je hotový. Takže... Jo, já tam ten trofejní pokoj jsem asi udělal... Blbě. Nevadí, tak to je pro příště, no. Takže bysme... Jo, takhle. Tady z té předsíně mi to zmizelo. To bylo asi to, co jsem udělal. Sudy, nábytek... Dobrý, to tady nechám bejt. Ta truhla se může hodit. Vybavíme ložnici. Jo, tady vpravo je teda ta zbrojnice. Počkej, já se kouknu do té zbrojnice. Tady není potřeba spěchat.
Ale tady bych právě chtěl, aby tady byly ty figuríny. Jo, hele. Železné kování potřebuju. 1, 2, 3, 4, 5. Železné kování. Jo, ta truhla by mohla být někde blíž taky. Počkej, nedá se tady udělat truhla. Nemůžu udělat truhlu. Brýský pong, ty varo. Aha, vlčí kožešina, můžem si sem dát vlka. Úložiště, komoda, hrnec, truhla. Ne, kování to chce taky. Dobře, já to tady nebudu. Moment, teď se to sekne. Ne, dobrý. Už jsem čekal, že tady vyskočí hromada toho. Hromada jílů a hromada šutrů. Dobře, uděláme si ještě nějaký ty závěsy. Tak, dáme si tam figuríny, protože ty budou, nebo takhle, já teď nevím, jestli budu používat tenhle ten dům primárně, nebo jiný. Asi tenhle, uvidíme. Stane na zbraně tenhle. Moment, kam se dal? Jo, sem, dobrý. Credence, figurína. Jo, ale moment, já bych tady chci dát víc. Já nemám hřebíky zase, ty vadoj, já už nemám ani zase. Dobře, nábytek, úložiště, truhla, pojď. Kde je truhla, tady. To je, ty varo, něco hroznýho, furt lítat. A přitom ocelovej ingot, ty toho mám hafo, ale nepotřebuju. Takže, mám nápad. Děláme port. Zkusíme jinýho kováře zase vybrakovat. Já s tím domem je docela babrání, když si to tak vezme. Já bych to chtěl dneska zakončit aspoň tím, že vám to dítě, to kadžitský dítě ukážu, jo? Ještě adoptovat asi nebudu, to až bude vybavený barák a až bude manželka, počkej, proč jdu sem, jo. A tu bychom, s tou bychom se měli setkat v příštím díle. Takže, pojď sem. Potřebuju od tebe. Ty máš jenom železný. Máš málo železného. Co můžu dělat ocelovýho nejlevnějšího dýka? Ocelový ingot, ty varo, je tady něco, co je jenom ocel, ocelový ingot bez železného. Ocelový, dřevo na podpal, toho mám málo. Můžu udělat totiž toho jenom 10. Já nechci. Proč tady musí být furt ty varo železo k tomu? Dřevo na podpal furt ty vado. Ocelovýho mám 3 tuny. Dobře, no, tak to neudělám nic asi. Be
Ani nemůžu nic vylepšit. Okované císařské ocelování. Císařské. Hele, hele. Císařský luk, ocelový ingot, tak pojď. Tak pojď. Dej mi kovařinu na 90. Skoro. Až ti dostanem na kilo. Počkej. Počkej, máš ještě trošku ocelovýho. Bude stačit. Císařský luk. Ne, já ho prostě nedám. Ten level už by tam byl. Dobře, ukaž se mi, hele pane. Já ti prodám pár... Ty vado, 1500 přesně. 60, no to nemáš, pane. Dej mi ještě něco, dej mi třeba šperhák. 40, na to nemáš, chlape. Korundovka, dej mi tenhle, ten korundovej, ten se může ještě hodit. No, to si vem. Já si ještě udělám teda stavební materiál, pár hřebiků. Co ještě, že jo, je tam level. Výborně. Tak si dáme úroveň. Je, 230, tady to dává 40, takže to by mělo být teď mana. A ukáž, jak jsme tam v kovařině. Kování skle 70, stovka je dračí. Můžem deadrický na 90, ale já nemám orkský a nemám tu pravou stranu. Takže si dáme ještě to killčo, to půjde, to docela půjde. A teď kam já švihnu ten level? Drtič lebek asi ne. Počkej, rozmáchnutí, to se hodí. Počkej, dej to tam. Ty hňupe, dej mi to tady. Sem, pojď. Výborně. Uděláme si figuríny, ukážu vám tu holku, kterou v budoucnu adoptujem a já to zapíchnu, protože se mi zase plní rypák. Sice jako nos mám průchozí, jak jsem byl nachcípaný, ale smrkám docela často a teď jsem to docela dlouho vydržel, takže opracovaný kámen. Dej mi tak stovku jenom. Stejně už nemůžu chodit při dvou stech, no. Takže. Tady. Tady, tady, tady. Tady, tady. Stány na zbraně. 4. Železný kování mi chybí. Počkej. Opracovaný kámen, kde seš? Kolik potřebuju na ty? 4 kování. Počkej, můžu si udělat kovařinu tady, abych nemusel furt lítat ven. Tady to šlo, že jo? Kovadlina. Železný ingoty, 4. A já nemám. Mám železnou rudu aspoň, zlatá, železná 11, jo, v pohodě. Bych si mohl udělat zadní vrátka, ty vado. Počkej, oni by měli být, ne? Jo, aspoň boční. Fajn, tak ono to půjde. Železný ingoty. Tak, abych to neto nepodělal, tak si nejdřív udělám kovadlinu i v baráku. Tak. Kovadlina, pojď. A co jsem to potřeboval? Jo, kovadlinu máme hned tady, to je super. Cože jsem to potřeboval?
stojany. Železný kování, tak to jsou dva ingoty, to je snad v pohodě. Ne, prdlejs. Tak. Tak je to tam, různé. Koželský rám, jako tam dej taky. Bezva. To se tam vše, to se sem všechno vejde? Nice, pěkný. No hele, já myslím, že pro dnešek to bude všechno. Jako, já si tady budu asi pravděpodobně za kamenou dovybavovat ten barák, protože... Co to tady zařvalo? Nic. Tady jsme si tak akorát vyzkoušeli, nebo jsem vám ukázal, jak to vypadá, když se staví barák. Zajímavý to je, to určitě, ale ne až tolik, abych tomu věnoval ještě další díl asi. V příštím dílu se podíváme teda na zloděje už a budeme moc pověsit první brnění do toho baráku našeho. Každopádně, tady v té chajdě, my jsme okolo tady tudy šli, tak je tady bagnutá voda, jak tak koukám. Jej chybí tak trošku textura. No nic, nevadí. Každopádně, tady ji máme. Je to v podstatě skopírovaný dítě, jenom hozený skin Kajita a mluví jakoby normálně. Co se děje, můžu si ti osvojit, jestli chceš a tak. Tak. Tady kouda máme... Tam máme banditi. No, tady by měla být taky voda. No, a ono mi to nějak... Já nevím, já asi odstraním veškerý mody na vodu, tak co mám textury a tak. A... Pak to prostě vyzkouším jenom nějaký a bude. To je takhle, to mám tak trošku. Tady se to taky... Takhle, tam je bagnutý jakoby chunk. Něco jako chunk ve Skyrimu. Teda, no, skyrimský chunk, něco jako Minecraftu. Takže, tady mám zabít vůdce banditů. Co to bylo? Nevím, ale jdu tě zabít. Tak, pojďte. No tak, stůj. Dobře. Trošku uteču zase. Pojď. Dobře, dáme si nějaký lektvary. Léčení, nějakou výdrž by to ideálně chtělo. Ty mrcho. Tak, vůdce bandit... A, on je tady dračisko. No, výborně, hele. Myslíte si, že se vám s váma špát ještě? Dobře, tak chvilku si s váma budu hrát ještě, no, ať bychom taky dneska trošku zápasili. Je ten drak. Víš co? Co ty? Bandita nájezdník, co tady po mně chceš? Kde je slunce? Není. To je blbý. Kolik vás tady je, sakra? Dobře, tak vyvoláme toho, Dunerville. No tak. No tak, ty vado, já ho nemůžu přivolat, nebo co? Očividně ne. Nejde to. A tamhle to je měsíc a to nebude fungovat.
Ale pomalu už bych mohl právě sbírat dračí kosti. A spíš šupiny. Bandita nájezdník, taková mrcha. Kalský sluneční, šipka, prachy. Mně už tady začínají nosit takovýhle brnka, ty vado. Co ty bandita hrdlořez? Co tam je za zelený? Nevím, co to má být. Ale tohle nebylo v plánu, co tady s tím takhle štvát. O, no tak. Já bych si mohl změnit ještě kámen toho, že jo? To změníme příště. Kde ta svinucha? Tak a je to. Doplňte mi životy, prosím. Aspoň, že už mají prachy tak nějak slušný u sebe. Co pak, to je všechno? Tady už nikdo po mně nepůjde. Drak je tady všechny pomlátil, sežral a uletěl. Vypadá to tak. Jo, akorát mě zajímalo, jestli jde zrušit, co jsem postavil. Ve farkletu můžem stavět. Ale to je takový nic moc. No, odevzdáme tohle a zapíchneme to. Jak jsem říkal, příště pojeme na zloděje. No, doufám, že tady nebudu úplně spát. Potřebuju tady s váma mluvit, potřebuju, abyste mi vyplatili za ty banditi. Ale s tebou chci mluvit. Kilo, na to ti příště kašlu. Na to ti příště kašlu. Tak, jsme doma. Tak, počkáme si do rána. Abychom mohli udělat pěknou miniaturku. Tak jo, takže pro dnešek to bude ode mě všechno. Doufám, že i tak se vám tento díl líbil. A my se uvidíme příště, kdy budeme začínat cech zlodějů pravděpodobně. Takže já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.